Tak již desátý díl ze Seven Days to Die. Za kamerou jsem trošku tady budoval. No a z jednoho zombíku nebo z více zombíků mi občas něco vypadlo. A byly to tyhle ty dvě knížky. Takže Gas Gun Schematic a Pistol Book. Jak vidíte, recept ještě nemáme, jinak by tam bylo now, že známý. Tak si je přečteme. No a podíváme se, co nám to vlastně dává gas. Takže můžu vyrábět gas. A k tomu potřebuji all shell. Takže tady 12 kousků. Tady je biofuel a grain alkohol ve ohništi. Tady biofuel a kornmeal a špinavou vodu v chemii a tady gas barrel. A gas barrel je zase z gas can. No a jelikož jsme otevřeli ty pistolky a předtím jsme je neuměli vyrábět, tak si prostě z těch spoustu pistolek složíme nějakou pořádnou. Takže si vezmeme barely. No a jednu pistol bychom mohli nechat jako náhradní doma, takže třeba tuhletu. Kdyby se něco stalo, tak ať máme. Takže půjdeme ke stolu. Jo, nejdříve je rozebereme. Takže rozebrání, hop. No a to máme rozebrané všechny pistole, takže už jen skládat. Takže začneme s receiverem. Takže máme první, teďka barel třeba vezmeme. Mým úkolem je, abych to dostal aspoň do žlutých. A tak tohle to se vám nepovedlo dostat do žlutých. Tak doufejme, že jich nebude za stolik. No ale až budeme mít zase nový. Ještě tady jedna. Naposledy tyhle ty klipy. Tady party. Tak ty taky nemáme ve žlutých, no, co se dá dělat. Takže teď je máme v sobě. Světlo si na to dávat nebudeme, protože máme helmu, která nám to světlo zařídí. No a tady máme 144 nábojů. Takže si ještě nějaký bychom mohli náboje vycraftit. Není to nic složitýho, potřebujeme jen tenhle ten.
No a tyhle ty bullet. A když takhle kraftíme tyhle ty, tak se nám zvyšuje i tyhle ty zkušenosti. Jak vidíte, máme už na 20. levelu gunsmy, tím pádem si můžeme odemčit 10 mm a to uděláme. No ale chtěl by to ještě chemickou laboratoř, protože zbytečně ten prach. Tady potřebujeme jeden kus a jeden kus nitráte a uhlí, ale když to děláme ve stolu, potřebujeme dva kusy. Takže ve stolu je to dvakrát tak dražší a lepší na tohleto je určitě. No a tady máme nějaký prach, takže ještě použijeme a vytvoříme si pár ještě těch nábojů. Výhoda, že tady nepotřebujeme nic, ale je to divný. Odejdeme od stolu a ono to pracuje dál. A přitom člověk by u toho teoreticky měl stát. Protože samo se nic nedělá. A dostali jsme 21. level gunsmithing, takže vyrábění zbraní. Takže pistol si dáme zase dolů, tyhle ty přebytečně odhodíme. No a pojedeme na jich. Dal jsem si tady tuhletu lopatku, takže budeme těžit písek na jihu, a kterého máme nedostatek. Jo, a tu pistol jsem našel v tomhle tomu kostele. Byl jsem tu, proto tu nejsou zombíci, protože jsem tu právě nedávno byl, procházel jsem si tady a... No a za chvilku už bychom měli být. Tebe lovit nebudu, Jelinku. Teď máme jinou. A tady je nic moc počasí. ...60% paliva máme, takže bychom to měli pohodě dojet. Tam i zpět. Cesta ubíhá, zastavíme u nějaké budovy první, trošku ji prohlédneme. No a začneme v okolí těžit ten písek. Zatím nic nevidím a jak je to na jedné straně písek a na druhé straně je spálená zem.
No a tamhle je nějaká budova, takže tady zastavíme. A zrovna se nám tam zobrazili zombíci a je jich tady požehnaně. Takže si zkusíme pistol. Tam pak. Mrtvá, mrtvá. Jo, pak máme další. Gunpowder, tak to je dobrý. A motorovku jsme našli. Tady. Možná to bude něco zajímavého. Takže vypadá, že je zombíci a tam ještě jeden je. Takže ho půjdeme sejmout. Tam pak, pane. A tamhle je další. Myslel jsem si, že máme všechno, ale nemáme. A jak vidíte, pistol umí zabíjet na jednu ránu. A tamhle je další.
Ještě tady paní. Je dobrý zamířit a na hlavu a vystřelit. Náboje jsou dost drahý zatím, takže protože nemáme chemii laboratoř, takže a prostě ve workbenchi se mi to vyrábět nechce. Protože bych musel dvakrát tolik. Takže půjdeme nějaký věci dát. Ne, to jsem nechtěl. Podrž, Ečko a... Ach, tak ty dva košíky dáme pak dohromady, určitě. No a půjdeme prohledat ještě ten barák zevnitř a začneme těžit nějaký písek a... Já rozmontujeme si auto tvoje zase. Palivu. Tohle ten. Co to slepice? Jsou takový oranžovo-hnědý, ale zatím se nedají. Takže teďka dovnitř. A proč používám pořád tohoto staré kladisko, protože mi přidává do konstruktul. No a já potřebuji konstruktul dát nahoru, tak proto používám tohleto kladívko. A nebo můžu používat ještě hasák, takže French. No ale tohoto je takový, co mi dá. Trvá to trošku díl, ale hlavně, že dostávám body. A jsme na 39. levelu. Tím pádem už mi jen chybí kousek a... A budu moct vyrábět lepší železo. A hlavně extrém, pořád extrém, prostě za jakoukoliv cenu.
Jo, prohledávání by mi šlo. A tak nám došli. A my máme spoustu bandáží. S motorkou si přijedu trošku blíž, ať nemusím chodit vždycky takovou štrepu. Ještě kousek přijedeme blíž. Takže zase vyházíme nějaké věci. To zatím nebudeme jíst. Pokud to nemůžeme vyházet, tak si uděláme prostě tady truhlu a dáme si to do té truhly, takže jedna česka. Dáme si tu česku dovnitř. Tady uděláme potom dveře. Třeba tady krásný růžek je. Takže jedna česka. No a vyházíme tam všechny tyhle ty věci. A jdeme prohledávat dál. Zní to jako kámen, ale dává nám to dřevo, takže. No. A tady je chemiker, laboratoř, tak to barám. Stačí hasák, mi tu se lidi říká takový. Co to slyším, že by dro? Tady to máme vybraný. Takže jedeme tam, kde jsme skončili. Tady něco je. Aha, židla. Aha.
jelikož máme teď tu laboratoř, tak budeme moct již příště rozjet nějakou tu výrobu. Takže si odhodíme zase nepotřebné věci. Prohledávání už máme na 28. levelu. Takže tady toho moc jako zajímavých nebylo. Máme teď velkou zásobu všelijakých medicínských věcí, ale tady je ještě tohoto. Takže to zase vyházíme. No a půjdeme ven se podívat na ten airdrop. Když už máme tu motorku, tak to bude během chvilky. A my jedeme na špatnou stranu. A tady je velká továrna, to bych chtělo někdy prozkoumat určitě. To
Proč pořád máš tam to Ečko? Ještě tady toho zabijeme. Stáhneme psíka, z toho jsou kůže. A někde tady je ten airdrop. Podívám se na mapu, jo, je tady kousíček, by tu měl být. A vidím ho tamhle už dole. Takže viděli jste, že jsme docela nasbírali schematik. Znám. A Spy Club neznám, tak si ho přečtem. Takže se vrátím k té motorce.
Uj. Tak to jsem se lekl. Tamhle už je ta továrna. Takhle se dá zraňovat i motorkou, ale jak vidíte, ubralo mi to taky nějaký ty životy na motorce, takže se nedoporučuje. Pak se musí to spravovat. Tím pádem kvalita jde dolů motorky, když to bude se opravovat. No a jo, tohle to už máme prohledaný. Tohle to taky je prázdný. Tady si vykratíme tedy nějaký ty dveře. No a půjdeme těžit ten písek. Takže v tomto dílu jsme si našli pistol, nebo použili pistol, kterou jsme našli. Vylepšili jsme si ji ze spoustu pistolů, které jsme měli, tak jsme je složili a udělali ještě lepší pistol. No a tady bychom mohli začít těžit. Máme nějaké autíčko opuštěný. Našli jsme workbench, tedy laboratoř. No a tím pádem budeme moct vyrábět ještě více nábojů. No a zjistíme, který náboje jsou do desítky. Myslím si, že asi to bude nějaký samopal, ale to uvidíme. Takže tady začnu takhle. Je to na jeden vždycky zátah. No a takhle budu těžit a kolik jsem natěžil, to uvidíte už v příštím díle. Takže pokud chcete zjistit, co s tím pískem udělám, kde ho všude využiju, tak určitě sledujte 11. díl a příště na sklep u 11. dílu. Čau.